Opět posloucháte Přepište dějiny, my jsme tady po týdnu s dalším dílem. Pokud máte lístky koupené do Rock Cafe, tak se tam uvidíme zítra a 19. ledna. Na téma prezidenti. Spolu s hodinou dějepichu, takže to je na téma prezident musí být sexy. Jsem zvědavý, k čemu dojdeme u aktuální volby. A určitě některým našim posluchačům zdůrazňujeme, že je to crossover s hodinou dějepichu, tak to bude trochu jiné, než jsou zvyklí podle některých reakcí. Tak se nelekejte. Ne vždy rezonovalo. Pokud byste chtěli pro nás obvyklejší téma, tak opět v Rock Cafe 25. února, ale v jiném formátu s jinou partou, tentokrát s deníkem N na téma vítězného února a intelektuálů a připomínání vítězného února. A to nebyli sami, tak naším hostem, dá se říct, ano, do diskuze bude profesorka Milena Bartlová, takže věříme, že to bude velmi zajímavé únorové ohlédnutí. Intelektuálové dostanou své. Jen ať si užijí. Tak s únorem. Stále můžete číst už naše dvě knihy, Přepište dějiny i Přepište dějiny podruhé. Děkujeme, že kupujete, že jsme, viděli jsme na sociálních sítích, že to skončilo pod několika stromečky. Tak děkujeme stromečkům, Ježíškům a dalším. Stromečkům, to je od vás milé. Samozřejmě každou středu. Deník N. Deník N. Takže tam nás také najdete. Já myslím, že bych dnes udělal takové jenom drobné ohlédnutí za naší oblíbenou, již tradiční anketou Přepisovače roku. Musíme vyhlásit anketu Přepisovače roku. Jo. Já jsem v rámci Přepisovače roku. Je vidět, že anketa se stává tradiční a tradičnější. Za chvilku začneme vydávat tak v mladém světě někdejší ty žebříčky v rámci počtu hlasujících. To jsem opravdu nečekal. Zlatého Slavíka. A opět získává, že by ho doživotně držel Václav Klaus. Ne, já chci říct, že jsme byli vlastně mile překvapeni, jak to rezonuje v tom, že se celkem hlasování, pokud bereme Twitter i Facebook, účastnilo 717 hlasujících, což je poměrně dost. Tak si dnešním dílu řekneme, jak to dopadlo. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Petr Fiala, kdyby byl premiérem své země a svého lidu, tak neměl co jezdit do Kyjeva, ale měl v prvé řadě do Moskvy. Trochu se chovají jako Stalin, když chtěl měnit směr toku řek, jo, a chovají se nesmyslně. Máme tady trošku paralelu historickou, že se s Hitlerem nemluvilo a skončilo to tak, že spojenci museli táhnout v podstatě na Moskvu. Psát orwellovské romány mělo cenu v době, kdy vlastně to byla jenom vize. Teď je to realita. A teď to je realita. Například ve významné bitvě u Chlumce nad Cidlinou byli poraženi. Připomínám, že Vítězslav Nezval končí své verše slovy: mladý je každý komunista. A já dodávám, mladý je každý zvolený politik v Evropské unii, pokud je mu méně než 40 let. Vladimír Putin na Ukrajině řekl, že Doněck a Luhansk se osamostatnil a pozval Rusko, aby chránilo Doněckou a Luhanskou republiku před agresorem, kterým je Ukrajina. To jsou fašisti a nacisti. Křičel Babiš před týdnem v Táboře. Přepište dějiny! Do toho finálního rozstřelu jsme poslali čtyři jména, a to bývalého premiéra Miroslava Topolánka. No, dokonce bych řekl, že jsme byli genderově rozhodně vyrovnaní. Ano, úplně. Dvě ženy, dva muži. Ano. Mirek Topolánek a Roman Joch na jedné straně. A Mirek Topolánek za svůj stalinismus a srovnávání zelené politiky EU se stalinskou představou přeorání krajiny. Ano, a Roman Joch za svůj výrok o tom, že kolonialismus dal mnoho dobrého a že teda teď z Panžábu poslali Británii kluka, který se stal premiérem. Je to navíc jako to historické dobro. To je to dobro, ano. No a z žen získali nominaci předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová. A přirovnání Petra Fialy k svazákovi. Mladému svazákovi, který se snaží vetřít do přízně ústředního výboru strany. Mínila tím Evropskou unii. Evropskou unii, ano, samozřejmě, jak jinak. No a ještě tam byla paní Jermanová. Paní Jermanová, která zvládla hitlerizaci dějin v naprostém zmatku, ať už historického neporozumění nebo výzvy jednat s diktátorem, takže také se stala naší favoritkou do této soutěže. Až po tento moment to celé bylo na nás. My jsme si vybrali tuto čtveřici do finále. No a pak, jak to dopadlo, to už bylo na vás, kteří jste hlasovali na sociálních sítích, takže jak to dopadlo?
Kdo byl poslední z této čtveřice? No, trošku smutně, což by se mu nelíbilo v rámci jeho chacharství a nutnosti vyhrát úplně všechno. Je to bohužel na čtvrtém bramborovém místě bez medaile Mirek Topolánek s pouhými trapnými 129 hlasy. Takže 129 hlasů pro Topolánku v stalinismus vám nepřipadalo dostatečně silných pro to, aby získal titul přepisovače. Tak konkurence byla silná, to si zase musíme přiznat. Druhý, to je od konce, to je třetí, hezká bronzová. Třetí od konce, to je hezké, jako druhý už bylo jasné, že to bude vůž, zatímco třetí může být i žena, ale ne, pánové dopadli prostě na chvostě. Jak se dláci u Chlumce, tak mi řekl Miloš Zeman. Jak mi řekl Miloš Zeman, jak se dláci u Chlumce. V této velké bitvě, významné bitvě. Roman Joch, který kvalitativně trošku přeskočil Mirka Topolánka se svými 167 hlasy. Kolonialismus u některých z vás zarezonoval, včetně komentářů na sociálních sítích, že se nejedná bezesporu o jediný podobný výrok, který tak ahistoricky vstupuje, ale hlavně ideologicky do dějin a vzývá jakési tradiční hodnoty, ke kterým se máme všichni upínat. Takže třetí místo a bronzová medaile, čili stále bez té hlavní ceny, je prostě Roman Joch. No a finish byl na dámách. Tam to bylo dramatické, tam to prostě mělo... Jo. Bylo to dramatické v tom, že na jedné sociální síti zvítězila Zuzana Majerová, ale na druhé titul patřil paní Jermanové. Aha. A teprve se čtením konkrétních hlasů jsme se dobrali k tomu, že... Zuzana Majerová je populárnější na Twitteru. Že Zuzana Majerová je populárnější na Twitteru, kde hlasovalo více lidí. To byl jako základ, že Twitter měl přes 400 hlasů, zatímco Facebook něco přes těch 200, aby to dalo těch 717. Takže jak to dělají, když se vyhlašuje Stardance? Tam neříkají, kdo je druhý. Když jsou ty poslední dva, tak řeknou, kdo zvítězil. My jsme se vlastně už trošku řekli. Takže tím pánem bychom to tak jako prozradili. Takže vítězkou se stala předsedkyně Kolory Zuzana Majerová. Za svůj výrok, já ten výrok zopakuju, abychom ho měli, protože je to vítězný výrok. Vítězný výrok si roku, zaslouží aktualizovat. Zaslouží zaznít ten výrok. Říká, že premiér Fiala mi připomíná předsedu SSM, který přišel pozdravit sjezd KSČ a zároveň se tam v očekávání další politické kariéry vlísává do přízně komunistických pohlavárů sedících na tribuně. No krásně, neměnil bych na tom ani čárku v rámci toho, že kniha Přepište dějiny s nějakým hezkým věnováním půjde do centra Trikolory paní Majerové, aby si početla. Jistě vystaví. Na tom výroku jsem si to uvědomil až potom zpětně, vlastně pikantní tom. Nejenže Zuzana Majerová vzešla z ODS. To je pikantní, když někdo vzejde z ODS. A skončíte jako oponent Petra Fialy. Tak je to takové jako... Let, kteří to zašli z ODS, skončili různě, ale... Ale ona tady vlastně za svazáka označuje někoho, kdo se na konci těch 80. let angažoval jako v podzemních seminářích, vedli politologické diskuze, vedl časopis studentský. Je to hodně v katolickém, prostředí Jižní Moravy. Zatímco ona v roce 89 jako studentka 4. ročníku gymnázia podepisuje několik věd a pomáhá v Olomouci zakládat občanské fórum. Jako oba dva mají tisíc a jeden důvod být proti té představě toho svazáka, jak ji popsala ona v tom normalizačním pojetí jako takového upuceného snaživky. No a na druhou stranu na tom je moc hezky vidět, jak, skončí to takhle. Jak my si tak hezky stotožňujeme, že kdokoliv, kdo bojoval proti komunismu, a ať už z jakýchkoliv důvodů, tak vlastně musí být a priori v úzovkách ten správný, nebo je bez úvozovek. Zatímco ta škála toho, proč bojovat proti komunismu, je vlastně hrozně široká. Ostatně před námi prezidentská volba a chartista Bašta je také člověk, který rozhodně není spojen s podporou komunistického hnutí a dnes jeho přirovnávání Evropské unie k Sovětskému svazu je také na tu cenu, jak bychom téměř řekli. Takže lidé, kteří jsou na konci 80. let proti režimu a měli by vědět, co je zač svazák, tak vlastně ještě neznamená, že dnes nebudou svým způsobem pomílení, ať si naši posluchači myslí cokoliv. A vlastně jedou třeba v případě Zuzany Majerové rozhodně na tu nacionalistickou vlnu nebo notu do toho veřejného prostoru. No ta její práce jako s historickými motivy a s nacionalismem je jako obdivuhodná i na těch sociálních sítích. Ona třeba v květnu 2022 u výročí, že jo, osvobození, publikovala tweet, kde psala, poklonili jsme se hrdinům, kteří bojovali a umírali za naši svobodu, což asi v pořádku. A pak tam připojí jako Karla Hynka Máchu. Ach, v zemi krásnou, v zemi milovanou, v kolébku mou i hrob můj a tak dále. Jako ona propojí Máchu s květnem 45, jako bez problému. Teď, kdyby nás posluchači viděli, tak já jsem jako rozšířil zorničky a nevěřícně se koukám na mrtvého Barda. Dá k tomu holubičku z Ratolestí a mír?
Mírové hnutí Trikolory, SPD a dalších mi připomíná mnoha jiná a nazvu to klidně kolaborantská hnutí, která se snaží vzývat mír, ale přitom jdou na ruku o něm diktátorům. Ale ten nacionalismus v tom prostě hraje roli. Před volbami loňskými, před krajskými, tak publikovala informaci, Pirátům unikla informace, že souhlasí s vyvlastněním bytů. Podobné praktiky zaváděli naposledy komunisté, kteří způsobili, že mnoho rodin ze dne na den přišlo o všechno. Jednak Pirátům nic neuniklo, v programu to neměli, byl to prostě fake news, ale jako srovnat to jako s komunistama, to je fakt tak jako rychlá emoce. No tak souvisí to s tím antikomunismem, ale zároveň ten nacionalismus je tam prostě vždycky přítomen a hlavně přirovnat někoho prostě k tomu komunistovi, ale to se podobá tomu výroku, za který zvítězila přirovnání tomu svazákovi. Já myslím, že musíme vymyslet nějaké hezké věnování do té naší knihy, kterou ji budeme posílat. A třeba na rozdíl od vítěze prvního ročníku Vlastimila Vondrušky nějak hezky zareaguje. Mně by se to docela líbilo, kdybychom měli nějakou hezkou zpětnou vazbu. Třeba přijde na rozhovor. Přepište Trikoloru. Tak. No koneckonců byste jim mohl nabídnout, jste to jednou udělal jinému hnutí, že bychom přednášeli v Trikoloře, abychom vysvětlili. Oni mají hodně odborných poradců, třeba jako děkan Ševčík jim radí s ekonomikou, tak třeba poradili Trikoloře. Já už jsem asi prosto radit některým politikům. A je to marné. Si poslechnou náš podcast, v lepším případě si nás koupí na kazety, to myslím, že by udělali pro pochopení i nás mnoho dobrého. Posíláme knížku, no a za rok zase, pokud my se dožijeme s podcastem, tak se těšíme na další výroky. Protože jsme si naprosto jistí, že opět bude dosti dominantů a opět to budou buď smutná, nebo vtipná přirovnání. Já si myslím, že to bude do smutku, jako vždycky. Jako vždycky, přepište dějiny na konci každého dílu. Tak jo, tak děkujeme, že jste poslouchali dnešní takový jako vyhlašovací díl. A pokud byste si chtěli poslechnout před tou nadcházející prezidentskou volbou něco o tom, jak probíhaly volby za Československa, a případně za České republiky po roce 1993 a jaké to vneslo sebou úskalí a na co vlastně tou dnešní volbou navazujeme mentálně, tak si poslechněte náš tentokrát rozsáhlý bonus. Poslouchejte i na Gazetistu bonus o prezidentských volbách.